Svůj svátek slavili děti v Kosticích poslední pátek v květnu. Díky ukázkovému letnímu počasí přišlo do místního sportovního areálu malých oslavenců opravdu hodně. V doprovodu rodičů nebo třeba babiček plnili nejrůznější soutěžní úkoly, za které na konci získali vytouženou odměnu. Dětský den v Kosticích, tak jak již tradičně, je pořádán již dlouhou řadu let a organizuje mateřská škola Kostice ve spolupráci s obcí Kostice, zajišťuje taky kulturní komise při obci. Dnešní den taky navštívili jednotka dobrovolných hasičů Tvrdonice, děti měly možnost využít se posadit do těch jejich aut, což je pro ně jako takové dobrodružství, podívají se na jejich techniku, přitom ona byla taky policie České republiky, dopravní inspektorát. Co vyzkoušet? Především houkačku, sirény na autě, a podívat se, jak to auto vypadá. Viděla jsem taky, že si oblékali nějakou vestu? Neprůstřelnou vestu, ale je těžká, takže mají toho dost. Stanovišť, kde děti dostávali razítka za splněný úkol, bylo celkem 10. Odměnu získali například za výrobu obří bubliny, slalom na koloběžce, výcvik psa nebo jízdu na poníkovi. Ti odvážnější si mohli také zastřílet ze vzduchovky. Na jakou je to vzdálenost? 5 metrů. 5 metrů, různý terč, stačí si vystřelit. A je to pro všechny děti nebo ty malé nemůžou? Můžou všichni? Všechny, i ty malé. Dětem už od začátku celé odpoledne zpříjemňovali muzikanti z hodonínské skupiny s názvem Countryo. A tak, jak se bavili odpoledne děti, mohli si pak večer na hřišti zatančit jejich rodiče. Začíná, smůla už se na mě, lepí ze zvyků.